Takže čaute lidi, já jsem Eli. Čau, já jsem Táďa. A vítáme vás u nového videa. A tohle video bude malování poslepu. Lukin nám tady napsal osm zvířat, nebo já nevím, co tam psal, různých věcí. A takže děkujeme. A tady máme teda papíry, kde to budeme kreslit. A já můžeme jít na to. Já tak začnu. Jo, začneš? No, já tak můžeš začít. Nejdřív si to vylosuj. Takže Táďa losuje. Čau. Táďa tady losuje. A co si vylosoval? Moucha. Co si dělal? Vylosuješ. Takže Táďa tady teď bude kreslit mouchu. Moc to nevidíte, mi tam má ruku. Zatím to vypadá takhle. Budu. Aha, má to teda. Můžu se podívat? Jo, můžu se podívat. Takže lidi, takhle to dopadlo. Vypadá to spíš jako nějaká myš než moucha. Jo, kámo, to bylo spíš. A jdeme na další. Teď se budu losovat já. Tak. A je to kočka. Okay, to si děláš srandu. Takže teď budu kreslit kočku, jo lidi? Jedním tahem ji umím, ale pak nevím, kam udělám ty fousky teda. Tak jo, mám jí. Takhle to dopadlo. Trošku vedle a jdeme na další. Teď si jde vylosovat Táďa. Lukin tady teda. Pes. Táďa jde teda kreslit psa. Jo. Takže takhle vypadá teda Tádí pes. Vypadá to spíš jako peperka nějaká, nebo já nevím. Teď si losuju já. Něco těžkýho. Slona. Teď můžeš. Takže Eli jde na to. Já jdu teda kreslit slona. Jo, ona se nemá, jo, nevadí. Tak jo, mám slona, teda. Takže, tohle je výsledek. Jo, jako docela dobrý. Jako povedce. Není to jako zase tak hrozný. To je to jak hrachý slon z Minecraftu. Tak jo, co jsi? Co máš? Křeček. Táňa si vylosovala křečka. To bylo první, co jsem tam napsal. Jo, Táňa si vylosovala. Je to teda kreslit křečka? Jdu. Takže křeček. To si vypadá jako prase, ale nevadí. Jo, takže tady to je teda křeček. Co to je? Teď si jdu losovat já. Teď už bude asi poslední kolo. Jo. Teď si jdu losovat teda já. A je to žralok. Žralok. Ano, žralok. Ale právě jde kreslit žralka. Uvidíme, jak se zdaří. Jak se kreslí. Jo. Ty kráso, škoda. Jo, dobrý, to je všechno. Ježiš, škoda. Tak jo, takže takhle to teda se střihl k sobě. Dopadlo. Můj žralok. Já jdu losovat teďko. Tak teď jde losovat Táňa. Doufám, že budu něco lehkýho jako Eli. Jo, teď jde losovat Táňa teda. Co máš? Želva. Jo, já už máš šátek a můžeš. Ne, jsi vedle stolu. Jsi na stole. No dobrý, jsi na tom. No, takže tady to je tady želva, jo? Nevím, jakože jestli ta úplná želva, ale jdeme dál. A teď já si losuju to poslední. A zbyla tam na mě medúza. Jde kreslit medúzu právě. Tak, mám to? Tak, to je výsledek. Jo, jako je to docela dobrý. Myslím. Až na tu nohu. Až na tu nohu. Takže
Takže tohle to už by bylo pro všechno pro tohle video. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a my se s náma loučíme. Čau!